V létě je potřeba obstarávat zábavu nejen dětem školou povinným, ale i nejstarším členům společnosti. V domově pro seniory v Buchlovicích se klienti baví zpěvem i sportem. Letní vedra sice nejsou příjemná, v domově pro seniory v Buchlovicích je ale i tak docela živo. V klimatizovaném sále pravidelně zkouší tamní zhruba 20členný sbor. Dříve jeho součástí bylo i několik zpěváků, nyní v něm ale zpívají výhradně ženy. Mnohé z nich jsou bývalé sboristky z Buchlovic, které v zařízení nežijí. Zpěváci buď teda nám odešli, anebo měli nějaké jiné zájmy. Někteří se zamilovali, což teda v tomto věku je taky celkem sympatické. My jsme mývali donedávna zkoušky jednou týdně v úterý, ale protože chystáme nahrávání 9. v pořadí CDčka, které má název Děda lovec žen, tak se scházíme teďka dvakrát týdně, protože budeme do finále. Koncem srpna bychom to měli nahrávat. Repertoár sboru tvoří hlavně přetextované hity například od Pink Floyd nebo Toma Jonese. Titulní píseň stejnojmenného alba zvládají zpěvačky už téměř bez chyby. Letních aktivit se klienti domova účastní více. Například v červnu soutěžil tamní tým na turnaji v petang ve Zlíně. Byli jsme velmi úspěšní. To jsme dokonce vyhráli, ta naše mužstvo vyhrálo, bylo druhé v rámci celé Moravy. Letos to nějak nevyšlo, až šestí. No, tak možná nebyla forma šestí. No. Pracovníci zařízení připravují taky několik akcí kulturního vyžití. Nejen na léto, ale v plánu už je i zábavný program na podzimní měsíce. Měli jsme putování kolem domova, po stopách hraběnky Ferdinandy Berchtoldové. No a další akce, která nás čeká v nejbližší době, je rozsvícení domova. Je to v období října, kdy ten náš domov tak nějak rozsvítíme, aby jsme nalákali spoluobčany, aby se přišli k nám podívat. V listopadu potom dodržují uctívání památky zesnulých a budou také pořádat kulturní akci Barvy života. Té se zúčastní seniori z domovů Zlínského kraje a budou se bavit navzájem. Kromě zábavy je pamatováno taky na jejich zdraví, zvláště v souvislosti s aktuálními horkými dny. Setrvávají víceméně u nás v zařízení. Díky bohu toto zařízení je tak upraveno, že ta teplota není příliš tady vysoká, takže nabízíme jim tekutiny a pokud jdou ven, tak je to jenom dopolední hodina nebo z rána. Vedoucí domova Antonín Gajdoš a vedoucí sestra Ludmila Hájková si od prosince mohou pyšnit významným oceněním. V 7. ročníku celostátní soutěže Cena kvality v sociální péči se totiž první jmenovaný stal osobností roku a druhá získala cenu sympatie. Magazín ze Zlínského kraje je u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u dalších pořadů Televize Slovácko.